Já vás všechno vítám u dalšího videa pro server kámoška.cz. No a protože jsem se dozvěděla, že na serveru kámoška.cz je poměrně populární ukrajinská modelka a živá barbína Valeria Lukianová, tak jsem se rozhodla, že teda dneska udělám líčení podle téhle internetové celebrity, by se dalo říct. Kdo neznáte Valerii Lukianovou, tak si ji určitě zadejte do Google. Já vám tady ukážu takhle jeden obrázek, podle kterého jsem tenhle make-up tvořila. Samozřejmě Valérie teda je upravená plastikama, je to vyfotoshopovaný ty fotky, takže se nedá dosáhnout asi úplně takového výsledku. Nicméně si myslím, že jako inspirace na nějaký, dejme tomu, party make-up na nějakou praštěnou party, anebo možná třeba i na maškarní, se to docela hodí. Tak já doufám, že se vám tenhle make-up bude líbit a mějte krásný den. Ahoj! Tak jako vždycky začínáme pází pod oční stíny, aby nám stíny pěkně držely. Já dnes použiju na celé víčko od Make Up Academy paletku Starry Night. Na celé víčko dáme růžovou a potom si vezmeme šedou, kterou uděláme falešné oční víčko. Nebojte se ho trošičku rozmazat, linku rozmazat do ztracená a udělat si na konci do špičky. Nyní přichází na řadu bílý třpětivý stín, který nanesíme pod obočí. No a teď už, jak jste zvyklí, uděláte klasickou černou gelovou linku a ocásek dotáhněte docela hodně za oční víčko. Bílou tuškou na oči uděláme linku dole na waterline a i trošičku pod waterline, aby jsme oko opticky zvětšili. Nyní si vezmeme zase černou gelovou linku, uděláme druhý ocásek a takovou linku ještě právě pod tou bílou, aby jsme oko opravdu opticky zvětšili. Tak, teď přichází na řadu modrá, kterou spodní linku, kterou jsme udělali níž než je zvykem, obtáhneme. A vezmeme si perletivou fialovou, kterou rozdáříme vnitřní koutek. Nyní už přichází na řadu jenom umělé řasy. No a pár vrstev řasenky. Vůbec se nebojte, když se řasy trošičku slepíte, protože Valérie tenhle ten look má pravděpodobně ráda. Akorát u spodních řas naneseme řasenku jenom na konečky, ne do té části, kde máme bílou linku. Tak a oči máme hotové a vrhneme se na pleť. Já jsem na pleť použila od Revlonu Make Up Color Stay a zapudrovala jsem celý make-up pudrem od Essence. Nyní použijeme korektor, samozřejmě nejen světlý na nedostatky, jako jsou kruhy pod očima, ale i tmavý, který naneseme na boky nosu právě proto, abychom nos zblížili. Na líčka a rozjasnění tváře jsem použila rozjasňující perly od Reginy. A teď už zbývají opravdu jenom rty. Horní srdíčko obtáhneme bílou tuškou a prstem rozmažeme do ztracena. Tenhle trik nám rty opticky nafoukne a zvětší. No a na rty jsem použila od Maybelline rtěnku Rose Dream, která je krásná světloučká Barbie růžová. Tak a máme hotovo, vlastně ještě ne, ještě zbývá nalepit nějaký ten kamínek na čelo. Jak se vám tenhle poměrně výrazný make-up look líbí?